Ahoj, vítám vás zpátky na Whiterby Channel u nového videa. Dneska tu mám pro vás zase jednu specialitu. Tenhle reprák už asi všichni znáte. DVLA Phantom, fantastický zařízení, jeden z nejlepších repráků, který jsem kdy slyšel. A pokud jste ještě neviděli video s tímhle reprákem, tak odkaz máte tady nahoře. Běžte se tam podívat, ale pak se hned vraťte, protože se podíváme na menšího sourozence tohohle skvělého zařízení, protože v DVLA si řekli, že to je dost velký a těžký a možná i drahý. A co kdyby vzali tu stejnou technologii, stejný design a dali to do něčeho menšího a trošku dostupnějšího. A právě takhle vznikl menší sourozenec DVLA Phantom Reaktor. Phantom Reaktor je prakticky totožný produkt jako velký Phantom, stejný funkce, stejný design, stejný technologie, akorát bylo všechno zmenšený, máme tady mnohem menší tělo a taky nižší cenovku. Reaktor je dostupný ve dvou variantách s výkonem 600 anebo 900 W. Já tady mám slabší 600, na tu si připravte zhruba 26 000 korun, nějakých 1000 eur, a pokud byste chtěli výkonnější 900 W, tak si připravte zhruba 33 000 korun nebo 1300 eur. To je sice pořád hodně peněz, DVLA zkrátka nevyrábí levný reproduktory, ale proti velkému Phantomu ušetříte nějakých 20 až 40 tisíc korun a my se dneska podíváme, v čemže je vlastně ten rozdíl. Takže jdeme na to. Rozbalování velkého Phantomu byl skvělý zážitek, tak jsem zvědavý, jak to zvládli u téhle menší varianty. Vypadá to hodně podobně jako u normálního Phantomu. Ty krása. Příručka a napájecí kabel. A teď to hlavní. Tada. Oh, já ho mám v černý barvě. Ty brdě, to jsem vůbec nevěděl. Ty kráso. Wow. No tak ten je teda výrazně menší, ale pořád je teda pěkně těžký. Váží něco přes 4 kila. A no ty vogy, v té černé barvě. Tohle to je velká pecka. Wow, ty kráso, hej, to je neskutečný mazlík, furt se působí hodně postivým dojmem, je to těžký jako blázen, kompletně kovový mi to přijde, i tady ta část, vzadu samozřejmě obrovitánský chladič, a už tady vidím pár drobných rozdílů proti normálnímu Phantomu, třeba tady nahoře máme dotykový tlačítka pro ovládání toho repráku, to u toho Phantomu Classic bohužel není, a už jsem párkrát narazil na to, že mi to tam trošku chybí, a tady vzadu můžeme vidět trošku jiný porty, vypadá to, že tady máme zapínání, lanku, 3,5 jack, zase rozdíl proti velkému Phantomu a napájení, ale do prčic, já se na ně nemůžu vůbec vynadívat, ale to je totální nádhera, jako fakt po designové stránce strašný fešák a ta matná černá mu taky hodně sluší, ty brďo. Zapneme si aplikaci DVLA a zkusíme ho spárovat a už ho tam máme, Reaktor 600, tada. Během úvodního nastavení připojím reaktor do Wi-Fi sítě a na internet, aby fungovaly služby jako Spotify Connect. Další konektivita zahrnuje 3,5 jack, optiku, Bluetooth, AirPlay a nebo ještě lankový port pro připojení do vaší sítě a můžete hrát třeba i z vašich síťových složek. A máme připojeno, nastaveno, spárováno. A můžeme jít na to. Ještě než si pustíme hudbu a vyzkoušíme si pořádně reaktor, tak si můžete porovnat, jaký je rozdíl ve velikosti mezi velkým Phantomem a menším reaktorem. Ten rozdíl je ohromný, přece jenom ten větší váží víc než 11 kg, tady máme něco přes 4 kg a vypadá to jako dva vetřelci, jako kdyby tenhle ten menší vylezl z toho většího, ale jinak designově a technologicky úplně stejný produkty. To znamená, na přední straně máme měnič, u toho reaktoru je to širokopásmový měnič, u velkého Phantomu tady máme dva tweeter a potom středobasovej, přičemž tady na těch stranách máme hermeticky uzavřený prostor a dva woofry, a to se týká i menšího reaktoru. Tyhle ty dvě takové polokoule v sobě skrývají obrovský tlak a tím, jak se hejbou a vzniká tam ten velikánský tlak, tak dokážou ty repráky generovat tak silný a pevný basy, kterýma jsou obecně strašně známý. A vím, že u velkého Phantomu to je totální bomba a jsem fakt zvědavý, jak si bude vést tady ten menší sourozenec, takže nebudeme už na nic čekat, tohle dáme trošku bokem, pak se to ještě porovnáme mezi sebou a pustíme si menší Phantom Reaktor. Pustíme si tam stejný písničky, jako jsme testovali na velkým Phantomu. Pokud je budete hledat, tak je všechny najdete v mém playlistu We Are Tech na Spotify. Stačí do vyhledávání napsat VR Tech a hned vám to tam vyskočí a tam najdete všechny písničky, které ve svých videích používám. Takže jdeme na to. Máme tam nějakých 60% hlasitost. Oh!
jedu snad ještě víc než u toho velkýho fantomu. Ty kráso. Wow. Mrkněte se na to, jak to tam běží. Na první poslech slyším, že je to podstatně basovější než velký fantom. Je znát, že tady máme ty měniče oddělený, že ty středy a výšky jsou tady trošku zřetelnější. Tady přece jenom ta basová složka to dokáže dost výrazně překrýt a ten zvuk není zdaleka tak čistý jako u velkého fantomu, jen co je pravda. Ale v těch basech, co se týče tady těch rozměrů, tak to je neskutečný masakr. Schválně vyzkoušet něco dalšího a uvidíme, jak se to bude chovat dál. Tady máme pěkně i nějaký vejšky. 80%. Složka, ten hluboký podkres, který tam je, tak má neuvěřitelnou sílu. Skutečně tady v těch rozměrech takhle silný basy, to jsem opravdu nečekal. Jako fakt ne, a to víte, že už jsem pár nepráků slyšel, třeba JBL, co se na tady to specializuje, ale tohle prostě není jako, když něčeho plácnete. Tohle je prostě mohutný, hlasitý, pevný a přesný. Velice přesný. U té předchozí písničky, když tam byl ten beat, tak se to najednou zastavilo kompletně. Taková přesnost tam je. Zkusí mi tam schválně dát ještě tu rockovou písničku jako minule, ta byla docela zábavná. Hlavně ta kytara. Můžete tady slyšet, že ty vejšky skutečně nejsou zdaleka tak zřetelné jako u velkého fantomu. Ten má prostě výhru v těch rozměrech, v těch oddělených měničích. Ještě vyzkoušíme dotykový ovládání. Hodně příjemný. Je tam slyšet fakt velký rozdíl proti tomu velkému fantomu, možná trošku větší, než bych čekal, aby řekl pravdu. Tak schválně zapneme velkýho fantoma a vyzkoušíme, jak tam bude znít tahle ta rocková písnička. Tak co? 80%. Tady fakt velikánský. Ty středy a výšky jsou tady mnohem zastřenější. Ta basová složka je dost dokáže schovat, zatímco tady je to krásně vyvážený a vyrovnaný. Abych se přiznal, tak ten rozdíl je daleko větší, než jsem čekal. Doufal jsem, že i ten menší reaktor bude trošku vyváženější, hlavně u těch vokálů a u té kytary je to fakt dost znát. U těch basů tolik ne, když tam pustíte něco takového, tak naopak to má neskutečnou sílu. Tohle
se mu hodně líbí, jako tohle mám moc rád, tohle je přesně ten typ muziky, která menšímu reaktoru vyhovuje, zatímco u těch rockovějších se obávám, že tam někdo může být trošičku zklamaný, protože fakt ten rozdíl je větší, než jsem čekal. Já jsem celkem dlouho přemýšlel, jestli náhodou do těch repráků nezainvestuju, protože ten velký Phantom je tak fantastický zvukový zážitek, že prostě bych to jako fakt chtěl, ale ty peníze, je jich prostě moc, nedokážu si to úplně zatím před sebou obhájit, i když se obávám, že v budoucnu asi podlehnu. Tak jsem si říkal, jestli ten menší reaktor nebude třeba zatím nějaká dočasná schudnější varianta a musím říct, že jako po designové stránce je to totální pecka, to se mi možná líbí ještě o malinko víc než ten velký, navíc tady v té černé barvě, to je jako fakt nádhera. Ale ten zvuk u těch basovějších písniček, takových rychlejších, energičtějších, je to pecka. Totální bombice. Ale jakmile tam máte víc vejšek, víc vokálů, nějakou kytaru, tak tady ty nedostatky jsou docela slyšet a to mě trošku zklamalo, takže jsem teďkon trošku na vážkách, jen co je pravda. Napište mi schválně do komentářů, jaký typ muziky nejčastěji posloucháte, jestli by vám teda vyhovoval i tady ten menší reaktor, nebo byste radši šli rovnou do tady toho velkého Phantoma. Já si sám nejsem úplně jistý, ale jsem malinko jako víc nalomený k tomu reaktoru, protože sakra, to je tak strašně hezký zařízení, neskutečně sexy reprák s nádherným designem a fakt skvělým zvukem. Neberte to tak, že by ten reprák hrál špatně, to v žádném případě. Akorát ten rozdíl mezi velkým a menším Phantomem je větší, než jsem čekal a dokážu si představit, že by tady byl nějaký prostor ještě pro zlepšení, ale i tak je to fantastický zařízení a jsem strašně rád, že jsem si ho mohl vyzkoušet. A kdo ví, třeba jednou najde místo u mě na stole hezky natrvalo. No tak jo, já vám každopádně moc děkuju za pozornost. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a pokud jo, tak nezapomeňte dát like, sdílet ho a taky odebírat kanál Whiterby Channel na tlačítku tady dole pode mnou, abyste nezmeškali žádný nový videa. Další videa jsou taky tady a tady, běžte se tam taky podívat a já se budu těšit na viděnou zase příště. Tak ahoj.